už 25 rokov nestalo. No. A skupina na prvním místě získala známky 1133-111. Takže, vzhledem k tomu, že je to extraliga, tak to bude mistr České republiky. A toho přečtu hned za pár vteřin, protože mistrem České republiky Street Dance se stala skupina Fantasy DC. Samozřejmě gratulujeme Freshi k národnímu druhému místu, což znamená vicemistr České republiky Petr Brno. Samozřejmě získal toto fajnový reproduktor od nášho partnera. České taneční organizace. Páči sa. Komu to môžem dať? Vám to môžem dať. To je pre vás. Gratulujeme. Čo máme ďalej?